Dobrý den, pane Větrovský, tady Radek Novotný z Nadačního fondu Pravda o vodě. Děkuji, že jste souhlasil s rozhovorem, který se týká v podstatě jednak vašeho působení v Senátu, vaší kampaně v Senátu, ale především se týká vody a vašich názorů na problematiku vody, vodárenství a vlastně i těch strategických odvětví, které jsou s tím propojeny, protože bez elektriky, bez vody není elektřina a bez elektřiny není voda a podobně. My jsme vás kontaktovali už v podstatě před touto kampaní nějakými dotazy a už jsme vlastně byli v kontaktu v rámci projednávání petice Voda je život v Senátu 2021, kde jste v podstatě jeden ze senátorů, který vyjádřil stanovisko, že ty požadavky, ty petice nebo koncepty, které jsme navrhli, aby byly realizovány v zájmu lidí, takže jsou správné. Chtěl jsem se zeptat v podstatě na tři základní otázky. První otázka je logická. Kdo dle vašeho názoru má mít v rukou ty strategické odvětví, ale nejenom z pohledu infrastruktury, ale i z pohledu správy, rozhodování peněžních toků a rozhodování o tom, jestli se zisky reinvestují nebo vůbec tvoří a jak to má fungovat. Ano, ta otázka především souvisí s vodárenstvím, ano, ona se dá překlopit do těch dalších odvětví. Tak já především děkuji za pozvání, dobrý den. A u mě ta odpověď bude naprosto jednoznačná. Já jsem více jak 20 let na městě v Mladé Vožici a myslím si, že tak, jak to děláme my, tak tím já vyjadřuji svůj názor. My jako město si sami provozujeme vodohospodářskou infrastrukturu prostřednictvím SROčka, které je 100% vlastněno městem a samozřejmě tedy to je věc, kterou já uznávám. Já jsem přesvědčen o tom, že ten vlastnický model provozování a správy vodohospodářství je tím správným modelem a já jsem jeho velkým a vášnivým zastáncem. A tím odpovídám i na otázku, jaké by měly být peněžní toky a kam by měly směřovat. Já si myslím, že především o těch peněžních tocích by měl rozhodovat vlastník infrastruktury a to by měla být především tedy ta města, obce a proto říkám, že vodárenství jednoznačně v rukou měst, obcí, strategická infrastruktura, další jednoznačně v rukou státu, který by měl rozhodovat o tom, jak se bude investovat, jaká bude strategie vůbec u té klíčové infrastruktury. Děkuji za odpověď. Já myslím, že to je srozumitelné. Problém je samozřejmě to, že 20 roků tady v podstatě tu problematiku hodně lidí přehlíží, lidé jak lidé, ale politici přehlíží a někdy mám pocit, že to ne přehlíží, ale že v podstatě jdou na ruku těm soukromým firmám. Jo? To je obrovský problém. Proto jsme v okamžiku, kdy jsme dosáhli rozsudky, ústavní nálezy, rozhodnutí nejvyššího vrchního soudu, tak v tu chvíli, kdy už jsme prostě šli s nějakými fakty, jak jsme šli do Senátu a ne do sněmovny, protože bereme, že ten Senát je přece jenom víc nezávislý, kdy je postaven právě na osobnostech. Jo. Předložili jsme tam nějakých 10 principů, které v souhrnu, když se propojí, by měly v podstatě pokryt 3 nebo 4 základní věci. První, vy jste ji teďka naznačil. Opravdu, já řeknu teďka prosím vás, národohospodářské plánování, to znamená dlouhodobá strategická vodárenská koncepce fungování státu na 10, 15, 20 let, která se co 5 roků částečně modifikuje v rámci reálného vývoje. Druhá věc, který byl požadavek v tom, je zacyklit peníze lidí v tom odvětví, protože je absurdní, aby lidé všechno zaplatili a pak z těch investic profitoval soukromý subjekt, který si to v podstatě pronajme za babku a provozuje to samozřejmě s prioritou vyinkasovat z toho co nejvíc peněz a vytáhnout to do zahraničí. Třetí, který souvisí s logikou, která tady u nás zatím nějak nefunguje dlouhodobě, a to je vlastně prošetřit, jak se to vůbec do rukou těch soukromých firm dostalo, pochopit, co se stalo, kdo je za to zodpovědný a tím pádem zabránit, aby se to znovu zopakovalo, protože lidé zapomínají a lidé v politice se mění. A čtvrtá věc souvisí s logikou, která je v podstatě propojenost těch odvětví, to znamená stát, který nedrží v rukou ty základní strategické monopoly, tak v podstatě nemůže fungovat jako svobodný stát. Vy jste tehdy vystupoval na tom, myslím, že na to máte tím pádem stejný názor jako my, nebo hodně podobný názor jako my. Hlasoval jste pro tu petici. Samozřejmě předpokládám, že pokud by se vám podařilo dostat z druhého kola do Senátu,
takže tuto logiku budete držet dál, protože očekávám to, že tak, jak se ti senátoři chovali 6 let, tak se budou konzistentně chovat dalších 6 let. Takže tady je jenom jednoduchá otázka, jestli tahle ta naše úvaha nebo tahle ta moje úvaha, jestli je správná. Takhle naprosto je správná. U mě nemůžete očekávat, že bych jakýmkoliv způsobem měnil své myšlení, které je opřeno o zkušenost, kterou já s tím vodárenstvím mám. A já jednoznačně podtrhuju to, co vy jste řekl. Je nelogické, alespoň pro mě tedy, aby města obce investovala do infrastruktury, budovala ji, obnovovala ji a potom v zásadě ji předala někomu ke správě. Mně tohle to přišlo také nelogické a proto my jsme v našem městě si zřídili společnost, která ty peněžní toky naprosto plně ovládá a my víme o každé koruně, o každém halíři, kam jde a víme tedy, že z těch prostředků, které my vyinkasujeme na tom vodném a stočném, takže jdou všechny ty peníze zpátky do vodohospodářství. Část z nich samozřejmě spolkne provoz na nějakých nákladech mzdových, na nějakých nákladech za elektřinu, energie, ale spousta prostředků nám zbývá a ty my vkládáme do obnovy vodohospodářského majetku. Máme samozřejmě nějaký 10letý plán obnovy, generujeme prostředky na to, aby ta vodohospodářská infrastruktura mohla být obnovována. Já samozřejmě v tom senátu jsem tu petici, kterou vy jste předložili, tak jsem nehlasoval, protože je nedůvodná. Já si myslím, že ta petice důvodná je, protože jsou kraje, kde, tak jak já mám přehled, kde ty ceny, které lidi platí, tak jsou neuvěřitelné a nevím, zda při těch cenách se investuje zpátky do té infrastruktury. Takže já za mě jednoznačně u mě víte, že tedy já budu ten, který určitě bude vždy podporovat to, aby vodohospodářská infrastruktura byla v rukou měst obcí a aby se vytvářely takové podmínky, a to je velmi důležité říct, aby stát vytvářel podmínky, že ta města, obce či jejich zřízené organizace to budou chtít dělat. To je velmi důležitá věc. Vytvářejme jim ty podmínky, nehažme jim klacky pod nohy. Ano. Vysvětlím jednu věc, kterou nemožná jste úplně všichni postřeli v tom senátu. Jo? Tu petici měla na starosti paní senátorka Vítková a jako zpravodajka petice a ta vlastně přišla do toho senátu na to plénum i na ten petiční výbor s tím, že petice je nedůvodná z důvodu toho, že všechno, co požaduje, je vyřešeno nebo se již řeší. Což je samozřejmě absurdní, protože my jsme předložili vám ten první díl těch materiálů, včetně rozsudku, dokladající přesný opak. Jo? To znamená, stanoviska soudu jsou pro mě samozřejmě daleko srozumitelnější a hlavně mají nějakou vypovídací schopnost než stanovisko nějaké, komise Sucho, kdy prostě komise Sucho neřeší hospodářskou kriminalitu, neřeší narušování hospodářské soutěže, neřeší ovládnutí městských vodáren protiprávní. Rozhodně není soud, který je oprávněn konstatovat, že, já nevím, politici se tady spikli s nějakými nadnárodními koncerny a v podstatě se rozhodli vyvést peněžní toky do rukou soukromých a nechat investice na městech, to znamená zprivatizovali zisky, zestátnili náklady. Tohle, prosím vás, žádná komise ani v Senátu, ani ve sněmovně v podstatě není schopná rozebrat na rovinu soudy. To rozbírali 15 let, než došli k pravomocným rozsudkům, kde mi dali za pravdu. A nějaká komise, která nemá ty podklady všechny v rukou, tak není schopná nic podobného věcně zhodnotit. Proto my jsme dávali rozsudky, proto my jsme nešli na nějaké výbory, kde jsme věděli, že budou sedět lidé, kteří jsou zodpovědní za ty tunely, pan Punčuchař ze Zlína, z Ministerstva zemědělství. Ten nemůže říkat nic jiného vám na jednání Senátu, protože on je zodpovědný minimálně za tunel Vaku Zlína Kladno, za protiprávní, už dneska prokázaný, a ví, že tehdy hlasoval pro koncern s tím, že s koncernem domlouval, jakou formou to zrealizují, o čímž máme důkazy. Jo. To znamená, absurdita toho je v tom, že nejenom, že nechápou tu logiku, kterou jste před chvilkou řekl, ale oni vlastně berou, že vyjádření něčeho, které nemá právní subjektivitu a nemá právní váhu, je kdyby víc než stanovisko soudu nebo pravomocné rozhodnutí ústavního soudu, případně nejvyššího soudu, což je pro mě fakt jako u zákonodárného orgánu nepochopitelné, ale chápu, že tam hrála velkou roli to, že to prostě předložil někdo z lidí, které ty lidi znali a v podstatě
Nevím, jestli tam byla stádnost, když to řeknu po svém, anebo se takhle rozhoduje ve většině případů, to fakt doufám, že ne, ale věřím, že v okamžiku, kdy ty lidi budeme dobře informovat a my máme připravené další rozsudky, další materiály, a samozřejmě, že teď ty nové kandidáty jako informujeme znovu, nebo případně všechny nové senátory budeme informovat znovu a další důkazy dostanou i ti staří, tak věřím tomu, že přes ten senát najdeme 41 rozumných, kteří pochopí, že prostě nelze postupovat povrchně a pokrytecky, říkat všechno je vyřešeno, ono se to nějak vyřeší, ale musíme začít koncepčně toto odvětví spravovat, protože pokud to neuděláme, tak se nedoplatíme a to, co nás čeká, nebo to, co přišlo z energií, velmi brzo přijde s vodou, protože bacha, všechny ty ceny, plyn, elektřina se promítnou za chvíličku do ceny vody. To vám asi vám jako nemusím vysvětlovat. Takže já si myslím, že toto je jediná cesta, proto vás oslovujeme. A zajímá poslední otázka, prosím vás, by byla postavena v podstatě obecně, řeknu teďka makroekonomicky, ta správa těchto základních strategických odvětví. Vy jste to naznačil na té vodě, ale tu propojenost asi chápete, jestli souhlasíte, nebo jak, co si o tom myslíte, jak by tyhle ty základní plyn, voda, elektřina, teplo, případně i odpadové hospodářství měly být spravovány. Tak je to ekvivalent s tou vodohospodářskou infrastrukturou. Já jsem to říkal už, myslím, i v té své první odpovědi, kdy si myslím, že skutečně určitě stát, potažmo municipality, by měly mít vliv prostě na to, jak je spravována a zejména tím je vlastněna klíčová infrastruktura. Já si myslím, že to pociťujeme teď v době té energetické krize a cítíme, že prostě by tady určitě ten vliv státu měl být v roli regulátora, v roli prostě někoho, kdo dokáže prostě ten dokáže ovlivňovat ty ceny, protože teď vidíme, lidem začínají chodit zálohy na elektřiny a prostě přestává to být legrace. A souhlasím s tím, že ty ceny energií budou mít nepochybně vliv i na cenu vody, vodného a stočného, že jo? Protože čistírny odpadních vod jsou náročné energeticky, takže ano, to bude mít nepochybně vliv i na to vodohospodářství. Takže za mě odpověď jednoznačná a konzistentní s tím, co dělám. Jasné. Za sebe děkuju za selský rozum tak vysoko, protože ono moc často nepotkávám. Budu se snažit, aby tam byl co nejvíc zastoupen, protože je jasné, že vás bylo, já teď řeknu, myslím 8-10, kteří jste hlasovali proti tomu, že by ta petice byla nedůvodná, nebo pro ty myšlenky, které ta petice prosazuje. Dalších 10 lidí řádově se zdrželo, kdy mi někteří volali v logice, že nemůžou jít úplně proti straně, protože by ve volbách měli problém a tak dále. Jo. Takže myslím si, že tam je řádově 20 rozumných lidí. Reálně chybí v majoritě kolik? 21? To si myslím, že je daleko jednodušší vysvětlovat lidem tu problematiku tak, jak jste je vysvětlali vy. A pak je to na lidech, aby navolili rozumné lidi. A vám, občanům, přeju šťastnou volbu. Zbytek je na vás. Já moc děkuji. Děkuji za to, že jsem dostal příležitost takto k vám pohovořit a chtěl bych říct si všem, kdo pochybují v tom vodohospodářství o tom, že města obce to mohou efektivně dělat, tak já chci říct si, dělejte to. Dělejte to, stojí to za to a myslím si, že to je v mých očích jednoznačně krok správným směrem. No, ještě možná jednu věc. Prosím vás, asi budete souhlasit s tím, že do České republiky nenapochodovalo 30 tisíc vodárenských odborníků z Francie, Rakouska, Španělska, Japonska a já nevím, odkud, ještě z Německa. 99% těch vodáren je spravována městskýma nebo společnostma, ve kterých působí především nebo hlavně čeští vodaři. To znamená, není to tak, že byste vy jako politici byli bezradní, protože jste v odvětví, kterému nerozumíte. Je to tak? No samozřejmě, Ježíš Maria, teď my Češi jsme tak šikovní, kreativní národ, pro Boha, teď co to je za řeči, že nám sem někdo přivnesl nějaké zahraniční know-how, teď ty naši lidi to umí, jen jim dejme tu důvěru a nechme je to dělat.